between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in season. Ať si mi tam padla někde česta, tyjo. Trap, to bylo určitě na mě, jice trap. No jasně. Hrdas přijde a hned mi tam pošle duel. Schválně, na koho to bude trap. Rudasy, ty v opičáku. Ano, když ho použiješ v kostce, tak o něj přijdeš, automaticky se rozpadne. Prosím tě, Jumper, teď jsem měl duel, takže já jsem v rekovala scénci. Ano, já jsem myslel, že jsi to znížil. Že? Já jsem myslel, že to znížil ten čas. Tak, jdeme na tohle čistá kolo, tyrka je to doma.
pas. O ty. Trojice. Vydívací vezmi. Ty jsi zomrel? Ne. A půjdu dělat světový dungeon. Aha. Tak by se ti líbilo, abych umřel, viď? Jo, takže. No, že jo. Slyšíte to, lidičky, jo? To je už tady, to je přání na telefonu. Rip, Quadrax! Hm, tak nic, no, tak to nevyšlo. Dobře. Ale tak si to vykmáš dost v skladě. Tak musíš mít, jo? Jinak nejde, jo? Pacholky a vupičáky. Jestli to vůbec dám. Tady mám ještě dvě čestě. Tak, někam už ti musíme jít tady tohle. Takže, měčky, to to bude celkem sranda. Proto. Já si dám na chvilku pauzu. Čo? Jdem dát světový dungeon za na Immortal. Ten mají zmon. Tak to je jasný. Jdeme si udělat světový dungeon za Immortal set. Vem si
Otevři se sezame. Takže lidičky, jdeme si na světový dungeon. Jsme na procházce, lidičky. Procházce. Je to úplně easy, lidičky, koukejte se na to, jak je to easy prostě. Máme hotový objekt. Když musíme zabít jenom zbytek mobů, co nám tady zůstali někde. To je tady dole. A máme to udělaný na mastery. Jo, takhle se dělá, se to vydám, že za Immortala. Na mastery. Na hotový světový dungeon na mastery. Jo, za Immortal. Jak jste to mohli vidět tady, lidičky, to krásně funguje.